Dneska si budeme povídat s Kubou Fischerem o focení, o Instagramu, o úpravách fotek. Kubo, jak ses k focení dostal? Přes sport, protože jsem začal jezdit sjezd na horských kolech někdy v roce 2002. A jelikož to je docela zajímavý sport, tak jsme ho zároveň chtěli i fotit s klukama a chtěli jsme vytvářet nějaký materiály pro naše sponzory. A dostávali jsme se k tomu vlastně skrz ten sport, takže já jsem začal sportem. A čím jsi začal fotit? Začal jsem fotit nějakým kompaktem, myslím, že to bylo Sony DSCH P200, nebo něco takového. Nějaký takový supermeno. Výhodou byla toho kompaktu to, že vlastně měl manuální nastavení, nebo respektive měl klasický M-ko, což bylo super a tam díky tomu jsem poznal vlastně, co je závěrka, co je clona a tak. A pak to pokračovalo dál. Takže koukám, že jsi zůstal věrný značce. Nezůstal jsem jí věrný, chvilku jsem jí podváděl, ale vrátil jsem se k ní. Aha. Takže koukám R-ko, potřebuješ rozlišení, potřebuješ tady tyhle ty vynikající věci. Ani nevím, jestli úplně tak rozlišení, ale spíš mě baví jako dynamický rozsah, který jde ruku v ruce s tím nějakým způsobem. A baví mě v podstatě ty další vychytávky, co ten foťák nabízí, jako iFocus a iPhone. Když tak sleduju tvoje fotky, co je tvoje nejoblíbenější ohnisko? Já fotím na 16. Měl jsem i 12-24, ale ta 12 už byla až moc extrémně. Zjistil jsem, že když jsem jakoby měl tu možnost jít až na 12, tak bylo všechno až moc široký a nerad jsem s tím 12 chodil. Takže jsem musel být asi trošku přísnější a pořídil jsem si tu 16. A v podstatě jakoby tady ten rozsah mezi 16 až 35 je takový můj asi nejvíc oblíbený. Já jsem se všiml, že ten foťák tvůj už celkem dost zažil. Co s ním všechno děláš, že je takový obouchaný? No, tahám ho sebou po horách a strkám ho do baťohu, když jedu na kolo a všechno možný. No. Takže ten toho chudák si tává hodně a v podstatě tak nějak testuju, kdy to už nějak jako nerozchodí. Prosím tě, ty hodně upravuješ fotky v Lightroomu a dokonce máš svoje presety, které si lidi můžou stáhnout. Já jsem jeden z těch lidí, kteří si je koupili a docela je používají. K čemu to vlastně je, aby jsme to přiblížili našemu publiku? Za mě osobně jakoby nejdůležitější je to, že v podstatě člověk nahlídne v podstatě jakoby do toho, jak ten fotograf ty fotky vaří, jak je upravuje a podívá se mu pod ruce v podstatě při tom právě při té úpravě, protože spoustu lidí třeba nenapadne si šáhnout na nějaký hejblátko v Lightroomu a pak vlastně nevědí ani, co dělá a bojí se ho vyzkoušet, když to na tom presetu už je to v podstatě přednastavený a najednou vidíte, že dehaze je nastavený na 50 a vás by to nikdy nenapadlo, takže to si myslím, že je docela důležitý a zároveň teda jako presety mě osobně strašně jako šetří čas. Já jsem se koukal, že jsou ale hodně rozdílný a v podstatě nedá se říct, že teďka vyfotím fotku, já nevím, tady svoji vinici třeba a projedu prostě presety a vyberu si, to v podstatě nejde. Musím tak nějak jako vědět, který tam použít, jo? Protože oni jsou hodně jiný. Přesně tak. Ono je vlastně i důležitý si ty presety nejdřív ošahat, aby člověk zjistil, že některý preset v podstatě si ulítává na modrou, některý na žlutou, na zelenou a podobně, ale strašně záleží i na tom vlastně, na jakou fotku si ten preset vlastně aplikuje, protože na některých fotce budete mít hodně zelený a ten preset zrovna bude jakoby dělaný na to, aby s tou zelenou něco udělal a obráceně. A lidi si dost mylně jakoby myslejí, že ty presety jsou takový hotový filtry, který máte v různých aplikacích, jako je Snapseed nebo Instagram a že stačí prostě jenom jednou kliknout a ono je všechno hotový, ale ono tak nefunguje, protože ty presety v podstatě jsou na to, aby upravovali ravy. A je to prostě dost rozdílný, než prostě fotka z telefonu, která je v JPEGu a už se s ní nedá nic moc udělat. Čili není to tak, že bych měl vlíst na Google, tam napsat free Lightroom preset, stáhnout si jich 15 000 a procházet z toho a tím dělat celou fotku. Já myslím, že to máme každý za sebou, všichni zkusili. A zahodili jsme si Lightroom strašně rozsáhlým souborem presetů. A o tom to opravdu není. No. Za prvý, jakoby, když jich tam budete mít moc těch presetů, tak se v tom jako sami ztratíte a nebudete vědět, který použít a strávíte pak víc času hledáním presetů, než v podstatě vlastní tvorbou, což mě osobně už se občas stává, že půl hodiny vlastně si překlikávám z presetu na preset a pak si říkám, že jsem úplně blbej, že jsem to měl opravdu od začátku sám. A když tak vidím, kolik těch presetů máš, jak vznikají? Vznikají tak, že zkrátka jdeš od nuly a začneš upravovat od nuly, nebo jako koukáš i na ty předchozí, nebo se někde inspiruješ? Já si myslím, že to tak pade na pade. Občas vezmu samozřejmě presety, které už mám upravený, ale s vývojem vlastně toho, jak já fotím a v podstatě vlastně i s vývojem, dejme tomu ročního období, se to dost mění. Takže třeba jako zimní presety se nedají potom použít v létě moc, protože přeci jenom ty barvy právě celkově se dost mění. Takže většinou třeba šáhnu na ten starší a nějakým způsobem se zase přeupravím, uložím si ho a potom ho zkouším aplikovat na další nové fotky a když vím, že funguje,
tak se v podstatě přesunu dál do nějakého jakoby balíčku, který vím, že potom třeba dál budu publikovat, abych prostě nepouštěl něco, co vím, že nebo co nemám vyzkoušen. Co je pro tebe takový výchozí bod v nastavení foťáku, aby šly tvoje profily na ty fotky dobře aplikovat? Podexponováváš, přeexponováváš, malý ISO, vysoký ISO? Já vlastně s přechodem na Sony jsem zjistil, že jsem vyplatí dost podexponoval, nebo dost. Pohyboval jsem se od nějakých minus 0,3 do 0,7 a fungovalo to skvěle, protože právě ten dynamický rozsah a celkově to rozlišení a všechno mi povolilo toho dost vytáhnout a zjistil jsem, že obráceně u té sonky se lehce vytáhnout stíny a obráceně blbě se něco získává z přepalů. Ale v podstatě to bylo u R2, A7 R2 a u této trojky jsem zjistil, že už je lepší se zase pohybovat spíš na té nule, protože mi přijde, že ty světla mají něco jakoby lepší a celkově potom i pro ty presety, pro ostatní lidi, kteří třeba nemají foťák s takovým dynamickým rozsahem, je lepší jako fotit na tu neutrální expozici. Takže já osobně se spíš snažím být na té nule, aby to bylo opravdu jakoby neutrální. A když bys mi měl teďka dát tip, jak se trošku zviditelnit na Instagramu, často slyším, najdi si svůj styl, ten používej, ať máš svůj takzvaný look a ty lidi tě poznají a buď konzistentní. Ale co by byl tvůj tip? Můj tip je uvědomit si to, že Instagram není žádná stránka na vaše portfolio, na prezentaci vašeho portfolia. Není to ani e-shop, není to prostě váš osobní blog, nic, je to prostě sociální síť. A sociální síť znamená to, že máte komunikovat. To znamená, že ve chvíli, kdy na ten Instagram budete nalévat pouze jenom vaše fotky, sem tam napíšete nějaký popisek, anebo třeba jenom hashtagy, tak to prostě fungovat nikdy nebude. Na tom Instagramu je potřeba si vytvořit nějakou komunitu, která se bude rozrůstat. Noví kamarády, který prostě vám budou psát, budou vám komentovat fotografie, vy jim, a s nima v podstatě porostete. Takže za mě jakoby nejdůležitější si uvědomit to, že Instagram je právě o té komunikaci a o tom, že to je sociální síť. Když se tak podíváš na Instagramové fotky a podíváš se na fotky, které bys viděl tady v galeriích, vytištěný, velký, kde vidíš ten hlavní rozdíl? Proč to běžným dobrým fotografům nejde na Instagramu a proč to Instagramistům nejde v galerii zatím? Já jsem zjistil, že v podstatě se vyvíjí úplně nová fotografie. Já tomu osobně říkám, že to je spíš taková moderní fotografie. Možná instagramová. A ona je o tom, že v podstatě na první dobrou musí toho člověka nějakým způsobem vtáhnout do toho děje, do té fotky. A proto tam funguje převážně středová kompozice a ideálně jakoby dost je v módě, že jo, vlastně ještě fotografie typu, že máte vlastně třeba vidět nohy nebo ruce toho fotografa, a což v podstatě já se nedoju představit, že by před 30 lety prostě nějaký fotograf si fotil, nevím, hřeben nebo něco takového, protože telefony tehdy ještě nebyly. Ještě jsem koukal, že děláš videa, snažíš se lidem pomoct pochopit základy, kde je můžou lidi vidět? Videa si dávám na YouTube, tam už jakoby na Instagramu, můj Instagram to není moc ideální, takže všechny tyhle ty videa dávám na YouTube, v podstatě pod stejnou přezdívku jako na Instagramu, což je kubajs.com. A vymyslel jsem si takovou sérii, který říkám tips, a tam se snažím v podstatě vysvětlovat polopaticky hodně, ne odborně, v podstatě základy fotografování a jiný typy, v podstatě, který se s tím pojejí. Nedávno to byl výběr stativu, nebo dneska jsem vydal vlastně video o tom, jakýma objektivama já fotím a proč. A občas to asi někomu snad pomůže. Doufám. Tak super, takže děkujeme. A poslední věc, kdyby si měl teď dát jeden jediný tip fotografům, který nás sledujou. Co by to bylo? Naprosto cokoliv. Přestaňte si a nebojte se chodit na východy. Sluníčka. Tak to, tenhle ten tip, to se asi nezvládnu držet, asi budu spát, ale vy se toho držte, přivstaňte si, vyražte. Takže děkujeme a vy se mějte hezky. Čau. Tak díky. Ahoj.